Spustil jsem si hru, která se volá, že Lay o... Oh, Aha, tu je cverna. Harba saráš, geci, nějaká cverna. Dobre, spustil jsem si hru, která se volá Leo of Fear. To znamená, že když vyjdeš von, tak se budeš bát. Takže uhu, uhu, Jako je homosexuální sva, Co se mi páčí na této hře? Basky, ale toto má tak nádherné japonské titulky. S saromogom, podívejme se. Nádherné. Všechno nastavené. Podívejme si Race True King. Zapnuté, toto je vypnuté. Všechno je high, very ultra, bla bla bla. Takže jdeme na to. Je to demo. Je to demo. Je to hra. Toto intra jsem neviděl. Tuto myšku dáme do riti. je na celkem, že? Dobře. titulky jsou tu zapnuté. Ale počuješ, jaké nádherné titulky basky. Nádherné titulky, nádherné titulky. Národní titulky, nevím jináž, já jsem hnal vlastně jednotku som hral, som jel jel dohral, jsem hrál, to jsem je dohrál, A jsem se dobře velakrát poslal teda. Jsem to tak hrál, že vola kdo byl na skype, já jsem mu dal jakože sdílet obrazovku a on se hrál jako Jsem toto robil. A, vlastný, a vím, že to malo nějaké DLCčko, potom byla dvojka, toto nevím konkrétně teda, která pasáž je, s touto ženskou, či to je něco nové, vyněkaný obsah, toto je vlastně remake. Urobili jako Lay of Fear, jednotku, dvojku, plus DLCčka takže na to, co jsem tuto postavu nepoznám, já mě se zda, že za chlapa jsem vtedy hrál, takže nevím, možná toto to je část dvojky, ne ne nevím, ako to je robené, a možná by to malo být prepojené vlastně takže 1, jedna, dva, N nevím, či si vieš vybrať potom konkrétně jako jedna, dva, alebo to bude rovno tak prepojené že celok, nevím. Co čo se, čo na této hře? Unreal Pečka, Race Roots, King, Race Kings, a to je všetko, je to psychologický horor, i když vlastně sú tu nějaké pasáže, kde tě niečo naháňa a musíš utekať, ale většinou to je taký psychologický horor. Mne sa viac páči toto, psychologický horor sa mi viac páči, jako samotný horor, jako horor. Ako, že to znamená, že Outlast je dobre, no páči sa mi Outlast, len tam ťa naháňa niečo, jako furt, no, tam ťa zabíja. Tu tiež sa mi zdá, že môžeš nějak umrieť, buču, ale to je viac psychologický, že tam to prostredie tak desí. A to sa mi strašné, na tomto páči. No tu máme... Nebo, mohl jsem si jinak si asi kontroler, zkusím tak, ukáž. Ukáž, rychle to vyriešíme. Že to pofičí. Mm -hmm. Či bude třeba něco nastavovat a umenit. Aspoň se dozvíme, že jako to funguje, možná to bude mít haptiku. Dokonce bude existovat i japonská verzia, čo ma potešilo. Japonské titulky jsou fasa. Japonský dubbing není, lebo to je malé studio, ale aspoň titulky krásně spravili. Velmi podobné jako Lofas velmi podobné ukáž, detekuje to Tak tolko o tom tolko o tom nedetekuje mi to i lofas Pozrime se na to len si dáme angličtinu aby jsme viděli, co nastavujeme pre mňa, ale pre ostatných. Prosím si co tu není kontroler je počka počka nebo tu byly vibrácie, to vím je to je to je vibrace safer x konekce. to kontroler. Uh, mouse, uh, enable. Prosím tě, toto nemá. Hmm. Ečem, divné. a to jako prečo? Nemá to přímo podporu PlayStationu vládača. Toto není dobré, ale možno se to dá odrbať, Počkej. Počkej, je to skrým? takto sem. Hop. Zkusím. Dual. Skusím tuto fintu. Ale no, čo som? Počkaj, už to nabieha, už to nabieha. DualSense. Už to nabieha, možná to teraz půjde. Jak se mi změní farba. Může <coughs> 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 je by to malo jíst. no teraz už to půjde. Takže Xboxo, Xboxo je to je dobré. Prehodíme si na sme mojou Můžeme Japoncino. Môžeme ísť. Takže haptiku můžem snívat, ale aspoň ovládač mám. To je cipo. <tě velkou> to, to musel cipo. Ukáž? To je cipo. Učím cipo. Basame, to jsem já. Co to mám za hnedou ruku? To, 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 ne. A to bude asi, to bude nějaká fotografie, nějakou sexy chla... Pa? Učím, to bude asi papa. Padre, to si ty? Ne. Ovládač oh, vybude jak hovado. Tak to vypadá unta, teda unta, teda restrekím, pozor na to. Oho, žárovky. mi trošku kakao. Lampa. Ah. Oh. Mám telefon, už zvoní. Já chcem vyjevat pánty. Skoro že nevím, že otrhnu dveře. Asta kurva, veslo. Úzké bordel. Tu, oh, já mám nohy. Beseráš, jako se tu zoomuje, ukáž. Zoom fo... Oh, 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 Trn, trn. Trn, trn. Čem, to budou nátěry. Zamčený. Zamčený, to je nějaký posraný barák. Jí, halo? to si ty? Už mám zapnout lampu? <coughs> titulky jsou <coughs> <sú> teoreticky, víš, jaké pěkné? Takéto tam. titulky, by jsem chcel v Resident i když jsou tam, ale velmi maličké, <coughs> uh, velmi krátko, keď ukazuj, keď čítáš nápisy. Tato hrubka titulok je fantastická, luxusná. Len pre, tu, pre, tento design titulok, čo, čo, je tu, som si zaobstaral Returnal, lebo tam sú. A tam je kombinácia žlto-biele, čo je luxus. Tuto hru som ešte tak rozmýšlel, chcem, nechcem, a potom hovorím srád na to, čo nepotrebujem, ale keď som videl tieto titulky, hovorím, to, to musím mať. Takže titulky ma presvedčili, že toto chcem mať. Tu, ináč mi sa samozrejme páči táto hra. Dobre, nevím, no, ne, jako, jsem, Nechci ne, nechcem si zase nakadit. no. Počuvať, poču, poču jsem. Jaké krsy? Věš, co jinakž mohli sem urobiť? Že si tato kočka sem sadně, tak by se mohl na klávesnici a písať. Hele, <coughs> <coughs> buď ticha, ty vole, buď tíka tam von, ty vole, tak jakože, chcel sem napísať knihu. Návod mladých svišťů. No teď jo, tak mi to toto... tu... Oh, oh, mám, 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 dopis. Dear. nemusel to tam jinak na začátku, tak nachry ako... a víš, jako s pozdravem, Thomas Harrison. A ještě to vrátí naspět, nie, že si to zobere, <laughs> vrátí dopis naspět, bez ráž. Zamčený. Asta kurva. Jako kulturně, vstupuješ do cudzieho, hmm... Izba. A prvé, čo urobíš? Kde <skrý> se tu dá vysraň? Zátvorím si A vyšly mi krysy! Pane baše! Zjistila, že jsem tu chodil, basolt, vyšly mi krysy! A to zubrambů, ne? Narátám, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... Většinou tu pítá brambor. To je čo? To je maska, geco! Aha. To by nějaká maska, geci. Já pijem tento. Jak se volá? Stanley Ipskis. Maska nebo placka? Poď. mám ruku. Ale ináč tu to jaká tenká ruka, keď co? Jsou... To bola chyba, vlasov? To je old erotic. Maria Terezia. Urobil by som ti tak dieru na ústa, hneď by som ti to prvý vrtal. Něco tu křupe. Mám sa tu uvesiť? Asi taku, je na celkom dobře to je tak optimalizované, celkom to pěkně fičí. Uh, unreal, pečka, jako, ty efekty, věš, jako, celkom kvalitně to spravili. Tak pomaličku, věš, jako priposad ty, aaa, aaa! Když tam je bolo, vieš, jako tak aaa! Ah! Asi takůle. Oh, když si elektrikár to musel být dobré nasraty, když to robil. Může být zvon? Zámčený. Oh. Co tu je napísané? Koleso. To tam není. Ale on mě chytí tu kliku. <laughs> já mám kliku, že to je zamčený. Jo, čím to je krv? Ne. Víš, já bych se nové vytrhal pasky káble a by se so drbal do lidí. Pojď, možná, tu je že také šokujúce. Pozem si kalendár. Pýtě se, pýtě se rok 1955. Je to 10 let z, po, po válce. Jo, ne. Pýtě. A, ah, tam něco pýtěkuje. Pozem, pýtě se teraz. Já to už cítím. Mě to už trčí. Mám jít zase písať knihy? Idem. Už jdeme napísať. Našel jsem obraz, tak to napíšem. Ty jsi za dvěma, to je nějaký vasker, ty jsi tam? Už jsi tam bydlíš? Obrázek vlny. Já osobně, kdybych jsem tu bol, tak ještě co urobím? Dead, uh, dead, uh, dead, Island 2, stáhnem tohle veslo, keď si a někomu. A keď tu nikto není? Můžeme jít tady dělat to? bez co tu mám robiť? kole som. Já si myslím, že jen tam jsem něco mohl spravit, ne? Možná musím za telefon. počkaj, počkaj. Zamčený. Zamčený. Zavolám telefon. Vytočím, takže 6578. Express Pizza. Daleko. Tam je napísané, telefon se volá, že daleko. Tam... Haló. <laughs> Haló? Hi, darling. No ne, prosím vás, já ja jsem našel v jedné místnosti brambory a utekli mi krysy. Co mám dělat? Ale tam je napísané telefon, se volá značka daleko. Daleko, daleko, daleko. No ale to je dobrá značka, pasod, nebo fakt do diálky voláš, ne? A daleko. Martin, tu je Martin. Počkej, kalou do ty bol Milan a to je Martin. Jezus Kristus. Martine, nebuď, nebuď blbej. Dobře, že se mít je trochu házet, basit. To by si musel nájsť, ne? Ponož to! Ponož to! Polož to! ten telefon, basky. Polož to, vyčkou, vyčkou, to je, to není městný hovor, basot. To je daleko. A tu, máma. Udob nějaký beachbox, kecí aspoň do telefonu. Dámčený. Já už zavolal určitě tuto městím, aby mě odprtali krabice. Pozrite teraz. Kvok, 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 kvok. Ah, už to slyšíš? Ah, oh, já se bojím. Ty krabice jsou rozbité. Jdem písat radšej knihy. Co to bylo? Co jsem mohl sadnout na světním posled? Aha, oh, jdem písat knihu. Takže začínáme. Takže prvá kapitola.

Dva kartony vajec, 5 ml mlíka, 4 chlebí, smotana a piškotové cesto. Co to bude dělat? No, tak jako dobré, no. Píčení knihu člověk nemůže chytit, je To je čo? A to to je race tracking. já mám, jsem teda chlap? Já jsem chlap? Já mám race Když je trošku mých mízně, čelo sem, tam, mám race Ale to tu jinak pěkně vypadá za to. Oh, race to. Luxus, toto vypadá jako village. Ta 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 ta. Hasebe, jaké to špinavé sračky Kdy se zlákneme? O chvíli se tak vysedem. Víš, tak pomaličky, pomali. A tak kurva? Furi, furi, kdyby to otvoril, zatvoril, úplně jiný svět by tam byl. A že raz by se dostal možná do Candylandu. Utekaj, běž, běž, ani se nevracej! Oh, jak erotické světlo. Oh. Uu, to bude asi lesbiku, už jdeme tam. Oh, to bude asi. To bude asi Holandsko, tu nějaké prostituty, ono. No tak to já uklízet nebudu. Já, ja, to to tohle. Círky? Ha, velký plivance. Použít koton. jsem ty je restaurant. Potřebuji se. Počuvaj toto.

Počuje, ja by som ešte urobil. Ja som mu sem, musel... teraz som si tak dobre ujebal, ale také slabé to bylo. Ale je to vlastne taký smrad strašně silný, lebo ten vzduch pochádza, takže předběhlo to hovno a vlastně to ide cez boky čriev, kde je zasraté všetko, vieš, tie čreva. Takže zobere ten smrad z sračky zo, z zo zadu. Sem by som mu to napredel do této malej miestnosti Basot. Tu by som mu to zatvoril, pozri. Hej by ho prešlo strašenie. Oh, to je no, no bará, Dali no paní Picasso, bo co to bylo? No, hm. to, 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 už, to, padlo, ještě jsem se toho nedotkul. Kecám, vole. A ještě, ještě potom pojďme, aha. Hele, to už malo ty otlačky, no, keď jsem na to stoupil. A vozí keci s machom. Toto je, oh, aha, tu je napísané. Souhul is follow. Hm. No, idemo in jej tam dovnitra, ampak idemo in jej zase sem. Kaj bi se moral robiť? Vypil bi se ma si k belik barvi. Hele, ti to no oh. je, kaj se ukážeš. Raje bi ušetrili vikonarestre, ki jim zajebali zrkalo. Ukaž to. To izgleda moc nobel. Poslušaj, si Zeus povedal, wow. pianova žena. Doufám, že hori, z hori barák. Taky, já se kouknu, jestli jsem dobře založil, jakože oheň v krbe. Zamčený. Oheň už otevři! Víš, kolik stojí kurení? Zakázali kurení, palý Ježíš Kristus. Ale to se to tady nedá hrát, on mi to přestahuje nábytek. O, oh, na povalu. To je prí, přirozená jináč. Toto jsem nezvěděl, viděl jsem, že v traileri tu by som někoho mal najít. A sem bych si sadol, keď si vlezem do obrazu. Finish it. Prepadněme se, pojď. Ah. Aha, koník. No. Oh. <laughs> Mohu se spýtat, čo... já ja jsem zobral svičku. To je světník. Co to je? Osta kurva. Počkej, tu jsem... Počkej, počkej, tu je to hře, mít... jako inventár? Ukáž? Mm -hmm. A to je dobré je to pucle očky. Počkej. Potřebuji ještě jednu svečku. Kdyby jsem otrhol péro a čuráka a koně, to nepomůže, čo? Pozdějte, tu jsou si... No, to je papír. Kdyby jsem čuráka a koně otrhol, to nepomůže, jo. <laughs> Moje s... plíce už nezvládnu věc, musím jít z dole. Hele, můžeme jít dole? Jít ma... Oni se mě zaděmnili. Co to je za krávu? Co to je za pinoruce? Co, co, co se tady Pane bo... děje? Pane, kde je ten čurák konský? Já ufiknu asi péro někomu. můžeme to naklonovat. Počkej. Počkej. A. Ah. No, Boltář žito. Fire! A to vypadá moc nobl. Já jsem přišel přes obraz. Já jsem zgubidou. Tak to sem kůru, ale ujmujem tento. Já jsem jako zgubidou. Chci, by se tenhle sombre chodil. Zgubidou, bidu. A ver rádi. Ujja počka s tímto, mě se že budeš blokovat potom ty zombie, kole, které upíču. Ijho, veď půjďte madre. chceš to páš? Pojď, dá si jo. Čo pozeráš kurva stromné? Tak jako neviděl si jako uh, fajčí. Poslyším si na tu kurvu. Co mám vysvítit okna? Co to je? Hm? Jezus, když se to vypadá, jako kdyby si upálil sračku. To zvolí děcka, když si potrat! Upražím tě, berem tě. Bumba babu. Zatvorím tě. Od kolejbky do hrobu. Scooby-Dooby-Doo a where are you? Ve čem, to je restracking, čo tu je? Darkness Marke Jo si. Čo mám uploadovať nějaké to nebo alebo čo chceš? Je nesidujem, geci. Otevřel jsem to, počúvaj toto. Oh. A, ah, přišli asi toto, stav... Oh. A to je tam to dál, ale není ten rokový kokot? Nevím, myslím, že to je ten spevák, posadný. <hým> no, to je ten single, jsem viděl takového zpěváka. ne, co to je? Stíš si... Si, si tam Pouzle, čo si urabil, geco. To tu vychryců? Pozri, co si udělal, Gecú? Saký, to je to genocigelitu, co je to, Gecú, Bible? Co to je, antilopy? Asta kurva. Ta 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 Je tady bordel jak hovada. Páči se mi to zatiaaál. A ta titulka? A v Ocean on sunshiii... Co to je? Opilka geců! To bude sáv, musím si nohu odpílit. Ještě, to nechci pomítat, ale si to zodpílim teraz. Mali jsem tady kurva radšej místo tohoto světla tu lámpu. No, baské je to piči, si, vidíš? Teď keď sa to očím, posedem se. Čo to bolo? Neči. to tu ale to je pásca. Volá to kempuje v tomto vás bestie. U mě. Co to je za televizi? To je rozbité. To nebudú náhodou tie... Počkej, <laughs> to nejsou náhodou tie televízory, ktoré... Samsung, ktoré se zapalují, Počkej, to boli skoršie telefony, ne? Co, to? to? nám dům? Si... mám robiť, keď horí dom? A si spať, to jedno, ne? Čo, už si? Kapir... <gülávanie> mám počkať, všetko zhorí, jo? Jaki... Toto je vizuál, basot, toto jsou efekty. Pekně, pekně. A musím mu pochválit za tu nanotexturu, jo. Vůbec, vůbec ani nic nestalo. A to je dynamit? To je dynamit! Je to světčko, basot. Co to bylo? Ty dvě dny začala žrat lidí? Geco, tak to vypadá moje, moje črevo. A, A potom se divíš, že ty prdysmrděja. Geco, to je tma, jako v píči, vole. Já jsem, já jsem si tady teče. Teče barva, keci. To máš za to, že si pičoval na, na maliarov a pozdě, co si spravil. A to si zoberem palecu. Od mě jsme volajte Big Jako Potoš. Volám se Potoš Jánoš. Nemám tu palicu, keci, s tím bych někoho zajebal. Točím vaše čreva. Asta kur, a nyní, sa mi za, za sraty, ale jako to sami tapkači, je zastraté, ale Aspoň, že toto je také nové. No pojď, natáhnem to. To není platně, basot. Tu je. Zaskrčujem. No pojď, pustíme si nějaký platně. To jsem jinak, že nemohl točit basot. Prečo to tak nedali taky? Pusti to tam. No. Mamma mia. Porodila chlapca, který nemal vrapca. Co je s tou stoličkou, geci? Je, co oko? A tu někoho zapálit? Já už opravuju baráky, geci. Pás ta kurva, toto musí být nějaký renovátor, basot. Tak si představ, koupíš si starý barák basky za 5 korun, Kúp, dáš tam takýto gramáč, vole, pustí to tam. A celý se to vynoví, basot. Koupíš si barák, kterým straší a je strašně lacný. Koupíš si to a přijdou ti strašidla strašit tak 10. A taky... choď příště, nebo zabijem tvoji rodinu a i A taky... Ty bys si na to povedal, co si ty blbíš, tak ten barák stál skoro nič. No já se Bež ty? Hmm? To ještě nikdo neskusil, co je toto? to to? To je slab. To je... to je puška. Vás to Víš, co se mohli dát, když jsi to, čo má horáci, o basky? Cěl by to vidět, ty bílé škvrny tuto ukáž. To by, so, to by světila celá izba, basot. To bys byl v piciu. A <laughs> můžeme i z skříně je? Ne. Tak běž do piciu. ole. se podívat. Já jsem fašt. Je, vlastně Leo frit to znamená fašt. Většin, tolik toho obrázku treba poskládat. Já jsem fašt. Můžu už něco namazat, pojď. Zase si vajce a smetana. Uvidím. To ne, je taky do, hezlu, do kterého, do které komody jsou vibrátory. Ty panty jsou dobré, no, nevím, z tak. Kurva, kde mám pastelky? Ani papír nemám, do hezlu. No, tím... Dobré, tak ne. Já si na to posvítím. Kam mám svítit? Na stoličku. Ale ukrad, hele, ukradli má rádio. Co to je? Pane Košťál, rádio nám zmizlo. Co to je? Jo, počkej, co jsem získal? Nějaké kosti, ne? Tu je napísané... Cannot be undone. Mohli byste to písat, kurva, aspoň po japonsky, nebo tak to, tento, tento Klingonštín ani kokot nerozumě. Správný maliard má k dispozici samý alkohol. Oh, jo? Ja? Namažem tam něco. Viktor, já jsem, já jsem Viktor Farby. Afrika no jo. No, ostakuro, to jsou nějaké dobré, to bude asi... Oh, jo, jaké erotické. Oh. Co to je? Na burzovní správě, když šel jsem šel po polu, našel jsem tam bramboru. Mm -hmm. Na hlavě nám seru, za naše prachy žeru! Yes, Jezuš, to, co to je? Ale tohle si strč do prilevole, když má zlatou žílu. To je moje pix, to, je moje pilka, basot. To, to, to to, jsou moje poklady, to jsou moje poklady, tu svěčku nemusíš ani zhasnout, basot. Toto? To je zamčený, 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 zamčený. Hele, není tu nějaké... Ty jsi nějaký perversák, Basot! Vychlastali na alkohol, pane Košťál. V ne? Nic? Obesen, jo? A kde to má ptáka? Dítě bez penisu? To bude asi nějaký panchar, ne? Uh, kam sutra? Polikej tady hovna. Graficky to vypadá famózně. Efektuálně to vypadá drsně. Chcem vidět víc. Tečí se mi to mojom mozku. Tady chce někdo o kolečko víc a tady to netečí. Funguje to tu? Sklamání obro... No tak basame, kurva, ale toto ne. Toto nemyslíš, že... Uú, mali to sem dať už jen kvůli racetrackingu. Jo? A keď to sem nedali, tak to mali tak dať, aby si se toho nedotkol. Vidím, že bude trvat nějaké koleso sem najednou. Kde to myšlí? No jo, geci, já jdem se taky s váma. To mluvíš na mě? Teď ta vlastičko, vlast to nedělej krávu. Teď ho vlast to nedělej krávu. Sundej si kálhoty. Mám si sundať kálhoty. Napríklad toto se mi tak nepáči, ale vím, že jednotky jednotke tam bolo vlastně s toho, Jedna pasáž, že tě ženská vedela zabít. Pri nasleduje vám pachateľ vypadá nasledovne. Je, má hr. A vypadá jako Judy Spring, Springsova. Hoď po lampu. já ji ju zatvorím, ja ju jebem. Hele, ke to budem takto držet, víš o tom, že to je duch basodá, ten nebude dvere otvárať. Dobré. Tak ne, nečekal jsem pasod, že tak to dvere. Ta, tak nebo jenom vyraj po Sixy, čele je kurva, zase Batmanové děti. Basot. Takže on takto, nemám zatvárat. Já už ani nezatvorím dvere. Loufat, jsem to, pojď jsem to vidět jako komando, pojď. Se, tu se pešat nedá, no, ale ty sice věš. Oh. Takto, takto, prostě takto. Už, už si tam! Plá no, to byl stra strašně suchý efekt teda. Tu si mohu vysliect. To je co? Co se zaprepadne, v piču, ale. Já ja jsem se posral, já ja jsem se zlakol <laughs> klučky, ale... Těňu klučky teda, no. No ty jo, ty dvere stejně nejsou moje. Get out. Gary, to jsi ty? Gary. Matthew Perry. Gary. Kráva, vlast to nedělej Měr na gumy. Faka ta lakcipe. Můžu se spýtat do piče, které matiny nejedem? Jedem zle. Vlasto, kam mám jíst? Ale proč dupíš jako hrok? Nevím se zovnout, takže se nevím později do otváre. aby se později tu zelené gebuziny, co jsou na zemi. Ano. Hm, tak to jsem teda pochopil. To jsem pochopil? Ne. Plastol, kráva! Get out! Myslím to, mám odjít z a ale to píčuje, ale... Že by mi pomohla, že chudy tudy, to už nebazot Vlasto, nedělej krávu. Ty, hamič na kundu. Mně se zdá, že takhle to se mi ohříště. Sice dveře byly zatvorené, nevím. Já je potom sem. Vlasto. Ještě mi chybá jedno koleso, jo? Eh, čakal jsem si, že to bude horší jako s týmto. Ale toto to, světlo je celkom korektné. Nevím, jestli či či idem dobre. Básat? Například mně se amnézia nějak nepáči. Osobně nějak ma nikdy nenákala. Ale je o ano, to se mi stále páčilo. Tak... To bylo stále také tak zajímavé. Ja Já jsem dvojku vynechal a vynechal jsem aj tuto. Tuto ten aspekt to nepohodě, že? Pohodě. Vlasta, kráva, jsi tady? Ti, já ti péru ugrilujem, pojď. Tu, jak úzinu, keby jsem mohl. Vlasta. I hobě de puta madre! Keď si teda dostal herpes, alebo čo se stalo? No, bezaráž. Vás jsem to ale mohl jsem to spravit. Jezus Kristus. Možná se to ani nedalo spravit, já nevím to. Pozíš se na to. Klik, klak, under, klak. orturi. Halucino ty Těží špindě, to je ty? To vočk, je vod, vodka šuškin, kam se hrabe Napoleon? Zrcadlo, to teda je se tu, nedá geci. Pojď rád. No, tak to by si se potom musel lepší krát, taky dělal. Co to někomu hlavu? Bo jsem počul, jako kdyby mal někdo vši. A tady je jelen. Kozoroch jeden. Geco, a to, no také to velké by bylo fasa mač. No, jako, samozřejmě, že jako... Cipu, e čem tam jsou sandály. Cipu, krém. Idem, idem za vlastou, nebo je kráva. Je to to jako checkpoint? He comes to ha a home the name so come so ha home the e Máme ještě raz získat ten loufaz, alebo už to můžeme dát se Aha, a to dál, to jako pfff Ta, ta si ale usral a ah, já jsem si pšouknul. Eme se kurva to je po básky Jelcinovky. No tak to. Páči se mi náš hra, titulky má očarily. Mm, to, že to vlastně plno remakeovanou původnu, dvojku a plus ještě DLCčka. DLCčka dvojku jsem nehrál, takže pro mě to je novinka a už se na jednotku. Mm, A tu je akurát len to, že samozřejmě můžeme jít z menu a přidat si to do teda želení. Thank you for playing demo. Víš, jak se hovorí. říká. Uh, dobré to je. Páči se mi to. Titulky, titulky mě tak přesvědčili, že by som to teda chcel. Titulky mě tak přesvědčili. Počkej. Chceme se na niečo pozdrať. Má to taký racetracking, celkom dobře to beží. Ale jsou to ty lacné věci, že? Ta ženská, že otvorila dvere při jak to vybuchlo, to bolo dobré, ale z už to nevypadalo tak dobré. A co ma velmi zklamalo, tak to je jednoznačně... Jedno značí mě sklamalo to, že tam co byla ta reťaz, že prostě buď se nemal dostat do toho, do je reťaze, alebo aspoň ťuknu, než, se to fakt tak hýbe. A to by bylo super, lebo ten vizuál tomu světlu by uh, pomohlo. už to má Rise Tracking. Ale titulky keci. si. Oh. Takže, hovorím, já bych možná i tuto hru neriešil, i keď jsem ji plánoval, ale jako jsem potom zabudol už na to, že ne, ani to netreba, ale, hovorím, bych, když už je témou geci, že si aký je ten unil ale pečká, to vypadá, a, já zamknu to ještě, je tu vlastně určitý pek, len taky, to je trošku v rýchách a, pozri ty krysy, Sadneš si basot? Natáhneš? Mo možno, možno, možno je ani to, to, že tu něco bylo. ale jak si ty natáhl, tak si posunul bútor, nebo tam máš magnet. Hm? Jo, teď jo, teď jo, no, tak jako jo, no. Takže ty, ty, ty titulky má tak jako nějak dostali tie krysy. Všimaj, tu má takou ruku. Všimaj, teraz, viděl to? Také nepřirozené jeba som. nějaká palecová žena, bazme, čo Tady boli... Tady je tma. Tady je tma. Tady je světlo. Tady je svetlo. Víš, ako trošku, ja do toho tak ťuknúť. Nech se to tak hýbe. Ale sú to ještě také stále, ale to bude asi, no ono by to tak povedal, že, ja by to tak povedal, že vizuálne si to polešilo na tu najlepšiu novou úroveň, ale určité asi animácie nebyly vylepšené. No to jsou dvě věci, že? No možno to bude v DM, nevím, ale to je taká drobnost teraz, toto riešiť animácie. Celá hra je o tom, že vlastně máš mať ten strach z toho prostredia, čo de facto aj funguje, takže není o čom. Pekné sú tu farby, materiály. Ty svetelné, by som povedal, zóny. A ty titulky mě tak přesvědčily, že chcem. Takéto hrubé titulky to je je Collector Edition. A dokonce je ja japonská, alebo teda bude japonská verzia. Keďže toto je také, taký horor, že horor, akože psychologicky, a nie tak je také iné. Takže tam není problém. A nebo je taky Dead Island. 2, to není japonská edícia. Keďže tam je ten engine založený na výradne rozsekávaný končatin. To je také inovácia. A takže to japonskou edici nedostalo. A to je tiež niečo iné a to som veľmi rád, že to bude japonskou japonskú edíciu. Japonské titulky. Škoda toho dubbingu. <coughs> I keď, kto vie, kto vie, kto vie. Možno, možno, ale neverím tomu, lebo to je fakt malá hra. Uh, kto vie, možno výhradně v Japonsku dostali japonský dubbing, kto vie. Lebo väčšinu v Japonsku to někdo úplně jiný vydává. a tam, tam, to je také poprádzované, kto vie, možno Japonci exkluzivně dostanou dubbing, kto vie. Možno sa prekvapím, mne stačí aj titulky tyto pekné. A, takže... Mne se, že toto má čistou anglištinu a ostatné plno titulok to má. Ano, tak to je, lebo vlastne tuto vieš pozrieť si, čo to má. Češtiny tu není, tu je plno titulok ale výhraně eh, anglický dubbing. Minimálně demo a je sice je plná hra tak bylo písané, takže nevím. Ale kdo ví, možno. bylo by fajnové, kdyby som to mal po japonsky. Ale vadí, já ty titulky také obrovské, geci. Pozrieme ty titulky basovat. Nádherné jsou. Také to hovorím, tento istý štýl titulok bolo v Retunlán. Jenom oni tam mali ještě trošku i žltého. A to byla velmi pekná kombinácia. Škoda, že tento typ titulok není v Rezintoch, například Biohazard 4, tam byly také těnšie, to bylo škoda. A Tyto jsou nádherné, perfektně to vypadá. Také, také, také. Aniže i celkom ostatné, pozri se, že... Pozřejmě se, schválně, jaký font používají ostatní jazyky. A vlastně to je ten istý anglický, takže... Ano, toto je ten klasický. I was just tutte queste, queste coste. Tutte queste coste. Savo gusto dango. Uno canta in grigo. Co to jsou těž také klasické náš mimo titulky? Ale japonské jsou japonské, to jsou také exkluzivné, takže... Takže jako... Exkluzivý Hello? Anybody home? Dobre, to o tom. Uninstall. <laughs> Demo hotovo. Oh, je pláštěra. Hmm, za měsíc? Asi ano. Celkom šokové překvapení. <laughs>